Buluze 2017 je crossover board, který je vhodný pro středně pokročilé jezdce nebo kitery. Je to deska, která má 4 konkávy, které vám slouží k tomu, aby deska byla stabilnější a samozřejmě při doskoku a samozřejmě, aby ten board byl i na té vodě vlastně přilnavější k té hladině. Co se týká toho materiálu, tak má skleněné vlákno, má karbon a kevlar samozřejmě a to dělá desku středně tuhou, je ten board odolnější, má samozřejmě nízkou hmotnost